Možná jsme mohli seškrábat tu starou omítku, ne? Ne. Ne, nemusíme. Dobře. To nevíme, kam bychom se doškrábali potom. No, něco bychom objevili. Takových omítek z různých rolí na sobě musíte mít už spoustu, ne? Jo, je to vidět, jo. Já nevím. Tak a vy to cítíte? Nevím, necítím, takže to opadalo. Je to dobrý. Mok. Výborně. A teď ten háček. No, skvělý. Kanare, kanare. Talent máš, ale talent ještě nic není. Umění si žádná. Ty musíš se udělat jiného člověka. To je jasný, jak opilec, který už vlastně propíjí ten svůj talent, že jo, tak zcela vědomě ví, že už se nemůže vyškrábat nahoru, jo, to je. A teď, když přijde teda ta kapacita, no, tak samozřejmě, že skolabuje. Protože tohle, to, co on mu říká, tak to on ví velmi dobře. On ví velmi dobře, že to prochlastává. On ví velmi dobře, že jde dolů. On navíc už mu tohle vyhovuje, že jo. Kanaré. Čili diváci budou tady, že jo. Asi ty hlasy. To kanér nehraje. Kanére! Zahraj mi, jak jsem včera spráskal tu svoji starou! Samozřejmě i ty pocity znám velmi dobře, to už je takový ten stav, kdy víte, že se devastujete a že jako jdete dolů, ale v tom něco úžasný. Jak mě ten svět sere! A jak stojíte všichni za hovno! Chlape, vy jste geniální, vy zvíře, vždyť vy ani nevíte, jak hrajete. Kriste, pane, vy prase. A teď budete hrát něco, co se sluší na tak velikého a geniálního muzikanta, jako jste vy. Vy. Hovado. Ne. Ne. Kanér nehraje. Kanér nehraje. On radši bude hrát v té putice, než aby vystoupil na nějakém koncertu a teď tam viděl ty ksichty prostě. Čumaj v těch lakýrkách. Zrovna nevzám, jsem měl problém, měl jsem vystoupit někde tam. Tak nějaký slávě. Já jsem se na to vysel, jsem tam nešel. Samozřejmě je to takový bolestnický. Kanére, ty musíš vědět, že sám ďábel se míchá do umění. A aby zkazil tvé dílo, kazí tebe a vyžírá tvé nitro samolibostí. Než aby stvořil prosvět, radí ti radši sobecky se opájet vlastní bezpečnou nízkostí. Tak co?
Bude se pořádně hrát, Kanere? Prosím vás, mistře, před vámi ne. Já jsem svině, mistře. Já už nedovedu. Myslíte, že je s tím smířený? Už? S tím se člověk nemůže smířit, nejste tu takhle uvědomí o sobě. No. Možná, že už je s tím smířený. Že je svině. Že nemůže už se dostat tam, kam by chtěl. Svině je v tom, že vždycky nějakým způsobem to v sobě zdůvodní. Ví, že už sám na sebe chčije. A že už to prostě jiný nebude. A ty duše, které ho chtějí mu pomoct, tak vlastně se trápí kolem něj. On to ví, že se trápí, ale nemůže si už pomoct. A tím spíš potom to utápí alkoholu, aby se z toho nějakým způsobem vymotal. On mu pomůže, ale pak ho zase strašně srazí. Cože? Prostě už si nemůže pomoct. No. Takže to pak zabalí. To od sebe znáte stejně, s tím alkoholem. No, tak myslíte, alkohol je úžasná věc. Já nezatracuji alkohol. To je, nebo se tomu říká závislost. Závislost jsme na čemkoliv. Pamatuješ se na tohle, Kanere? Alkoholu si můžete říct, a proč já bych měl být tak a tak, proč se nechat furt jenom vláčet? Bejt někde tamhle vyfocený, v lesklým časopise, myslet si jako, že to je ono? Z divadla, tak vás to i posílí. Pokud budete mít rok, dva pauzu, proč ne? Pokud ji využijete, nesmíte ji prošvihnout. Každý den se nesmí prošvihnout. Slyšíš to? Teď přijde to místo. To je muzika. To nikdo neví. To nevíte ani vy. Vy to víte. Já to nevím, že hrajete vy. Já nevím. No tak vidíte. V každém je dirigent a kanér. To akorát, že tohle bylo napsané, no tak to je v podstatě jeden člověk. T-
teď, který ve mně vyhrává. No, nevyhrává nikdo. Pořád je to jedna jedna. Chvilku má tenhle převahu, pak zase tenhle má zase převahu. Že pořád taková ta věčná houpačka. Kanere, ty musíš ze sebe udělat jiného člověka. Porazíš v sobě ďábla, který ti radí, abys bezpečně zůstal v téhle díře. Nebo se konečně odhodláš a ukážeš světu, co v tobě doopravdy je. No tak já myslím, že už to stačilo, ne? Co z toho zdrhne z té situace? Nevrátí se k tomu klavíru a neskusí to? To si zkusí, ale doma. Nebude mu hrát teď. Jako persona dirigente, co to bude opravdu je. Potom bude přemýšlet.